Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 19. 9. 7. 23. 16. 1. A číslo 29. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 2. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Nula, čtyři, šest, dva a pět. Všem výhercům gratulujeme.